Našel jsem tu nejvíc hejtovanou mámu na TikTok. Jmenuje se tam AlexBaby97 a má více jak 389 tisíc zhlédnutí. Zaměřuje se převážně na videa, ve kterých připravuje jídlo pro své děti. Její nejsledovanější video má více jak 59 milionů zhlédnutí a hnedka potom, co si to pustíme, tak pochopíte, proč je to tak sledovaný a proč je vůbec tak hejtovaná. Já bych se osobně bál dát některý její pokrmy do huby. Je to fakt příšerný. A rovnou začneme takhle tím nejsledovanějším videem a vidíme, že za začátku tam dává tunu oleje do toho hrnce. A mimochodem, ona v některých svých předešlých videí ukazuje, že má airfryer, protože tam taky něco připravuje. A teda nechápu, když tohle připravuje očividně pro hnanolky, tak proč to nedělá v tom airfryeru? My třeba doma od té doby, co máme airfryer, tak děláme hnanolky jenom tam a přijde mi to tak 10x zdravější. Možná melu hlouposti, ale dává to smysl, jakož nemáte ty nakrájené brambory nasáklý v oleji a je to připravený jenom vzduchem. Tu chuť to zas tak tolik neovlivní, ta příprava je dostatečně kvalitní na to, aby se to dalo prostě jíst a bylo to chutný. Tady teprve začínáme. Ona většinou moc jako často nemluví, takže tohle je ojedinělý, ale jak jako připravuje už i to maso, já bych jako třeba doporučil, kdyby se dělal nějak takhle jako ty kousky toho masa na hamburgery, to něčím jako splácne, ti to trochu víc smash, ale hele, nějakým způsobem to připravuje, tak to potom jako bude ještě sypat nějakým seasoningem. Nevím, jestli pepřem nebo co tam dává, já vůbec jako nevím. Jo, já sám neumím moc dobře vařit, ale jako myslím si, že bych to minimálně připravoval líp. Mě zajímá jako co to vůbec je. Napište tak do komentářů, pokud víte, ale jako toho je raketa. A hlavně se vám to připálí jak blázen rychle. Tak už dávat i hnanolky, což prostě nechápu, proč to nedávat to airfryeru. Tohle je síla, teďka to ještě tam dá z druhé strany. A samozřejmě ta večeři, jako můžete si říct, že Titan to může být ojedinělá situace, kdy ona Titan to dělá jednou za čas, takovouhle jako více kalorickou bombu, ale potom si všimneme u dalších videí, že to je poměrně běžná situace. Nic dalšího tady pořádně neuvidíme, jenom teda ona tam dá ještě na to sýr, ale to je taky úlet, jako jo. Já teda osobně bych tam dal radši plátek, který by se rozehřál trochu lépe na tom mase, ale OK, hele, i ten posy tam může být poměrně slušný a může být v pohodě, ale ona to prostě vytahuje insta. Ono to není ani rozehřátý. Já prostě mám rád na těch burgerech, když ten sýr je krásně rozstavený, ale tohle by přijde ilegální. Takhle tu večeři připravovat. Podíváme se, jestli tam něco jako dalšího. Ale je zajímalo vůbec, co to tam dává. Proč nikdo nemluví o tom špinavém hrnci? Tady dokonce má 2600 lajků český komentář, to jsem se ani nevšiml. Myslím si, že to maso málo okořenila. Já si teprve teďka čtu ty komenty. Já jsem totiž jakoby viděl reakci od jiného tvůrce zahraničního a já jsem nevěděl, že tady budou prostě český komentáře. To je úlet. Tohle video si budu pouštět vždy, když se mi nebude chtít cvičit. Víte, co ona to tam dá, jakože pojďme vařit společně večeři, jako jo. A jako máte doslova hotový tak za 10 minut a ještě k tomu to tam dá jako hrdina ten TikTok, jako jo, tohle je můj výkon. Možná bych přidal trošku více koření, přišlo mi to málo, ale těch českých komentářů, kolik tady je. To úplně letělo českým internetem tohle, ne? A tak jako máte 58 milionů. Prej to maso ještě syrový musí ho nechat smažit dál. Já jako umírám. Kdybych tohle jídlo snědla, ležel bych měsíc v nemocnici, ale že úplně mně přijde jako, že to jídlo, fakt jako já bych se bál ho dotknout, já bych se bál ho sníst. Jako ono není úplně jako vyloženě patný, jako jo, to koření je tam hodně, toho oleje u těch hranolek tam byla raketa, ale prostě tohle je to jídlo, který nejde zas tak úplně moc pokazit, jo. Mně přišlo, že v tom videu bylo všechno špatně. Jak se ale usmívá? Jo, očividně je z toho šťastná. Jako ale tady spousta komentářů v cizím jazyku, že to nemám složený prostě, jakože čeština nahoře, angličtina jako další, což mě mrzí. Tady v podstatě to, o čem jsem mluvil. Zkoušel jsem někdy dělat hranolky v troubě. Teďka to je moje jediná možnost. Můj potom nesmrdí jako smažený olej. Ten airfryer je na tohle z toho nejlepší možnost. Tady ten komentář má třeba raketu lajků. Slečno, musíte maso předem okořenit. Jako jo, ty všichni tam reagují na to, jak je to úlet to koření. No. Ani si neuvědomuje, že koření lze míchat s matým masem. No přímo, hej. To by bylo jako, že o dost lepší, kdyby to prostě namíchala s tímhle tím masem. Aspoň by se to tolik nepřipálilo a tak rychle. A hlavně by toho tam mohla dát jako, co dala na dva kousky toho masa, tak kdyby dala do celého toho masa a potom to rozdělila, tak by to bylo 10x lepší a ještě by to pravděpodobně dopadlo dobře. Pokaždé, když jejich video narazí na můj kanál, jdu rovno do sekce komentářů, je to zábavné to číst. Dobře, pojďme se vrhnout na její druhé nejsledovanější video. To má 20 milionů zhlédnutí tohle. Nejlepší komentář mi tady na začátku, to nebude dost. Já tady Myško, tyjo. Já jako to je pískanice jak blázen. Ale víš co, jako ona si to tam dá fakt jako hrdě. Že fakt jako uvařila. To je taková ta definice, že let her cook. Kam ale jak má i ty brejle prostě.
Nějaká Turci to aspoň nespraví. Můžeme říct si jedno, že jde jí z let, je jí úplně jedno. Nebudu se jí smát, hej, samozřejmě. Jenom zajímá, co tady uvaří. Jasně, šunku na to dává. On jí došel tady pátkový snídek, tam teďka dává ještě strouhaný. OK. To je to, o čem jsem mluvil, že jo? Ta nějaký tašičky dá do airfryeru prostě a chill. V tom plastovém bagu to tam dává celý, jebej. To jsem v životě nevěděl, že by tady to někdo udělal. Já jsem na tady ten sty buchtičky viděl takový kvalitní recepty právě s nějakým masem, jako tím sýrem a tak dále. A on nám prostě dá, že šunku, sýr zapeče to a to je večeře, kterou tady podává prostě a říká si, go, tohle je recept, který hodím na TikTok. To budou lidi čumně tak umí vařit. Ty blázne. Zase jsem o tom mluvil a teďka to tady čtu, že ty týmhle mě pokaždý ničí. Ta vášeň pro to vaření je vidět instantně. Proč se tomu říká vaření? Co se stalo? Kámo, ty komentáře jsou gold. Hej, ale já to miluju, takovýhle lidi přesně, co to tady trolí a prostě jako píšou tam funny komentáře, já to zbožu. Já přísahám, že já často, když posílám nějakým kámošovým TikToky, tak je často posílám už jenom kvůli komentářů. Protože když vidíme nějaký komentář s nějakým dark humor jokem, tak insta komentáře, to je první věc, kterou odevíráš po tom, co to dokoukáš. Protože chceš vědět, co k tomu lidi píšou, to je skvělý. Protože když to vidím, ocením, že mi babčiny domácí polévky a saláty byly v dětství vnuceny, že vaše vášeň a nadšení pro život a vaření je tak inspirující. Aha, počkej, to je anglicky, proč jsi to překládal? Já tady už automaticky to dávám jako překlad. A nikdy se cítím proměnili, když dávám synovi k večeři vaječné nudle. Jak říkám, hej, občas takovou tu rychlovku jasný, prostě uděláš to jako jo. Ale ty vole, nevím, jestli tohle co to je prostě věc, kterou chceš dávat prostě na TikTok, víš co, jakože podívejte se, co jsem za večeři tady uvařila. To musí být prostě troll, který tam dala jenom kvůli těm views. Pokud je tohle prostě v Americe a má tam už ten content creator found, nebo jak to je prostě, že dostává zaplaceno za videa, které jsou delší jak minutu a ty lidi to dokoukávají a teď ten videa mají prostě 20, 50 milionů zhlédnutí. Tak je to prostě jako cesta, jak ten content dělat a dostávat za to cash. No jako podíváme se ještě na nějaký další jako věci, ale nejlepší jako je tady její popisek. Nejsem běžná máma, jsem cool máma. Potom tady má Amazon wishlist, kde má milion takových jako blbostí hraček pro děti, občas nějaký potřebné věci, ale jako to je úlet, jako kolik tady toho má. Já jsem to viděl, tady už nemá něco očividně na klouby nebo takhle, protože s tím má problémy, řekl bych, z nějakého nepochopitelného důvodu, ale prostě tady takový jako hlouposti, co by bylo vhodný, co nechce asi jen tak kupovat, ale jako asi předpokládá, to lidi koupí, že když má 300 000 sledující na TikToku, ale má tady prostě nějaký šaty pro sebe, že plus size shorty Steve, ty nevím kámo, je to úlet, já jsem na to koukal tady a jako nepochopil jsem vůbec, proč to tady jako má vůbec ten wishlist. Jsou fakt asi takový ty věci, ves kterých se obejde, ale když je někdo koupí, tak jako stěžovat si asi očividně nebude, viď. A to je pomalu nekončící seznam. Plate lunch, což by přiložilo něco jako asi stolování pro mé dvouroční dítě, pro mě jakožto single mámu. No já jako když se na ní tak podívám, tak asi už chápu, proč jejich otec šel pro mlíko. Pardon, to bylo moc, too much, já se omlouvám. Pojďme se na to podívat. To jsou jako smažáčky nějaký malý, nebo to asi ne, oni to nemají moc jako v zahraničí. A prostě to jsou zase nějaký smažený jako tady nuggetky asi, nebo tak něco, ne. Prostě dvouroční dítě a dám mu smažený tady věci. Ale okej, okay, to vypadá jako nějaký jako ovoce. Ale jako jo, vypadá tady vodost líp jako. Jo, ono jí to ještě nastříhá. Přesně zase moje otázka. Jaký je důvod za tím, že mačka ty borůvky? Předpokládám, že to je kvůli tomu, aby se nezadávali. On se na to zeptá a potom si na to odpoví. Je jeho dítě jakoby ty borůvky si rovnou jako bere a dávají se do pusy, že tam není žádný jako čas na to, aby to takhle jako mačkali. My se nezadávili tím kulatým tvarem. Vzhledem k tomu, že to je pro dvouroční dítě, tak asi možná to dává smysl. Okay, takže prostě je to fakt, aby se nezadávili prostě. Kvůli tomu, jak je to jako kulatý tvar, že by se jedno v tom malém kričku asi mohlo jako stát. Tohle je docela dobrá věc. To jsem se naučil něco nového tady o toho nejvíc hejtovaný mámy. Ona to tady má velmi často, tohle plejtová. A jako občas tam dává něco zdravějšího, jakože tam dává právě nějaké ovoce, jako viděl jsem banány, viděl jsem ty borůvky a tak dále, nevím vůbec, co tam dává teďka. Tady tohle je kukuřice, to jsou brambory, vysměšovaný. Tady tohle je kuřecí a potom asi borůvky. Lidi tady prostě jako chválí, že tady tohle je prostě dobrá večeři, víš co? Ale prostě potom, když tady vidíte tohle, tak to je úlet. To tam vysype a půlka z toho jde, že tam odměrka. Víš co? Ona dělá nějaký palačinky nebo tak něco. Ty pískajíc jak blázen. Kámo, ty brýle zase. Ještě tady dává slaninu. Ona ty ta slanina vypadá prostě crazy. Tady neukáže ani jak to jako vypadá. Stejně jako slanina a palačinky je jako zvláštní kombinace. Určitě bych projížděl více komentářů, tak bych tam našel větší skvosty, u kterých bych se zasmál. Víc hejtů a tak dále, protože jako toho videa, který má 59 milionů zhlédnutí, tak těch komentářů je tady 96 tisíc. A prostě celkově jako lidi se na tom docela ujíždí. A myslím si, že pro pochopení celého toho konceptu, co ona vytváří, jak vystupuje na internetu a jakým způsobem tam vypadají ty komentáře, tak to asi stačí. Třeba se na ně někdy dobrou
budoucna podíváme znova a projedeme si to trochu důkladněji. Napište do komentářů, co si o ní myslíte. Já se s vámi protože kloučím. Mějte se a zatím. Ahoj.